Hello everybody, welcome to All Mobile channel. Now we look on powerful LED flashlight Niteye MSA20 with 300 lumens. Ahoj, vítejte na kanále All Mobile. V dnešním videu se podíváme na výkonnou LED svítilnu Niteye MSA20, která disponuje maximálním světelným tokem 300 lumenů. This flashlight uses only 2-piece AA battery and has top power LED diode CREE. Tato svítilna je pouze na 2 tužkové baterie a výrobce zde použil špičkovou výkonnou LED diodu CREE. Flashlight has air-hardened aluminum body. Její tělo je vyrobeno z leteckého tvrzeného hliníku, proto je nárazovzdorná a odolává pádům z výšky 1 metr. Tempered ultra clear glass lens with afterglow 133 meters. Taktéž je vybavena tvrzenou ultračistou skleněnou čočkou s antireflexními vrstvami a dosvitem 133 metrů. IPX8 water resistance for using under the water. Díky standardu IPX8 je vodotěsná a lze s ní bez problémů svítit i pod vodou. Now testing custom low mode, started on 8 lumens and fluent to 150 lumens. Minimální režim si můžete plynule nastavit v rozmezí 8 až 150 lumenů, přičemž poslední nastavení si svítilna uloží do paměti. Red and green LED power indicator showing you battery condition. Velmi příjemnou záležitostí je indikátor stavu nabitých baterií na konci svítilny. Thank you very much for watching, subscribe this channel and goodbye and next video. Snad se vám toto video líbilo, určitě odebírejte tento kanál, pokud chcete další videa. Já vám děkuji, mějte se hezky a zase příště, ahoj!